Vláda měla boj s exekucemi v programovém prohlášení a ten boj jsme prohráli, protože v tom mají prostě lidi okolo pana Faltýnka, ale i třeba pan předseda sněmovny Radek Vondráček, prostě biznis. Já tady mám dopis, kdy psal pan Vondráček jakým panu Pařízkovi, kdy dlužil 100 tisíc a on mu vyměřil 200 tisíc. My jsme prosazovali teritorialitu, stejně tak, že toho exekutora přiřazuje soud, aby se s tím nekšeftovalo. Dluhy se platit musí, ale ne 100 tisíc za to, že někdo nezaplatí 100 tisíc, který dlužil. Prostě ten biznis dále jede. V exekuci z těch 750 tisíc nebo kolika lidí je 70 tisíc seniorů a těm nikdo nepomůže. Takže elegantní oddlužení pro ty lidi, aby se mohli vrátit do života na trh práce a nehrát si tady prostě na to, že někdo řeší exekuce. Proto je ty zásadní věci, kterými jsme navrhli, Piráti, další strany ve sněmovně, tou novelou neprošly a je to zásadní chyba. A já vám říkám, protože ty politici jsou napojení. Děkuju, pane Bartoši. Děkuju.